Ahoj, pět se vám hlásí doktor Roze s dalším dílem ze hry RimWorld a z naší kolonie u Lidožrouta. A z gurmány z bažiny jsme zažili na streamu trošku bitku tady, na nás zautočili relativně dvakrát rychle po sobě. Takže jsme poměrně dost podsluchaný a velký skupiny, tyjo, po nějakých 9-10 lidech. A po druhý to už byli borci se střelnýma zbraněma, takže to už bylo trošku drsnější. Každopádně to znamená hodně masa a hodně teda oblečení, což to oblečení je velmi problém, protože to není kam dávat. Mizerný oblečení už mám teda tady bokem a přemýšlím, co dál, jak to tady dál tak nějak jako řekněme uvolnit ten sklad. No, napadají mi dvě věci. Jednak odstraňovat mizerný zbraně, jo, cať. Samovolné ochočení mývala, to je skvělý. Jednak odstraňovat mizerný zbraně a jednak odstraňovat oblečení, který je znesvěcený nebo prostě pomrtvole, že jo. Takže to jsou dvě možnosti, které máme, ale já se furt tomu bráním, pač já to chci prodávat ty věci. Aspoň nějak trošku. No, problém je taky, že oba doktoři jsou zranění. Tanaka to schytal. On se porval Tanaka s fokusem ještě teďka před chvílí. Takže nejenom, že jsme... Co tam Tanaka nazval osobu jménem Fokus zloduchem. Kvůli tomu se Fokus rozlobila a začala rvačku. Ty zloduchu! A porvali se, no už je zraněný. Ten dostal taky do držky v jedné bitce, teda spíš v bitce, hele, mývale, pojď sem, ty jsi kaput. V tom útoku, takže to taky není hezký. Já tady budu muset, jasně, lebky děláme, ano, nebo přenášíme. Lebky by měly ale extrahovat. Oni je asi neextrahují, oni je rovnou masakrujou. No jasně, on to neextrahuje. To je, počkej. A jak se to extrahuje? Tady píše jenom skonzumovat. Krutí kojoti. Kdo to dělá? Nedělá to nějaký vládce Kristýna Michala? Tak já nevím. To je nějaký zvláštní. Tak, tady se nám nějak... Co se tady děje, boha? Krisa. Tady se nám hromadí teda oblečení, ale já potřebuji hlavně tohle dostat do prdele, šílený. Potřebuju, co ty jdeš dělat? Medituje, OK. Janíčko, přináší kožich. Přenes tohle, já to musím zadat ručně, protože tohle to není dobrý. Tak až se najíš, tak přenes tyhle ty věci. Protože to je fakt tragédie tady. Ještě, že je venku zima, minus 19. Tam se to dostáváš na minus 20. Tady teda jak takž pokračujeme úspěšně s naší sestavou našeho chrámu. Mohli bychom něco trošku málo zase dodělat, já to nechci moc hrotit zbytečně. Tady pokračujeme taky stavbou otrokářské čtvrti, ovšem nemáme dřevo, tak bychom mohli tady nějaké natěžit. A Kristýna se nám uzdravila zcela, ano, děkuji. Kristýnu, já musím propustit, jak se to dělá? Ona není zajatá, nebo je zajatá? Není zajatá, měla by být zajatá. Kristýna, z Kristýny se stala mlátička, což je jedna z hodností naší ideologie. Jedna z rolí mlátička, to je bojový specialista. A Kristýna by si měla nasadit excelentní tady tohle, ale nechce. Proč?
Nevím. Každopádně ona má speciální schopnost zběsilý trans, kdy se sílatel se naplní hněvem nad ideologickými křivdami. Tato schopnost mu předá nadlidské schopnosti, ale také ztratí nad sebou kontrolu smyslů a smyslů zbavený zautočí na každého nepřítele v blízkosti. Stav šílenství bude trvat 3 hodiny. No, to je skvělá věc, jenže potřebujete mít taky toho člověka trochu, řekněme, jak to říct, opancéřovaného, vyzbrojeného, ozbrojeného, aby hnedka při prvním souboji nedostal po tlamě, že jo. Takže já tady musím zjistit, kde se tady nachází ten pitomej. Úrodnost půdy. Úrodnost půdy tady koukám úplně všude. A doprčic, jak to uděláme? Ty? Já potřebuji tady trošku zvětšit tohle z toho výrobní. Kdybych to prostě protáhl sem. Asi jo. No, takže zvířecí nemoc chřipka. Mýval má chřipku. Mýval má být zabit, ale pěkně, prosím, už. Takže já takhle přemýšlím nad... Dostupný úkol netradiční obchod, ne. A tady těma věcma... Vybíjí se mi baterky. Proč? Pro Bůh. Možná kvůli světlu, že není tma, tak ve tmě se to vybíjí. OK. My musíme dostavět hlavně taky ty pokoje tady. Tady bude potřeba asi další topení možná, tady jenom 13, prostě tady je 13 stupňů a tady je 17 stupňů. Ta louč určitě dělá svoje. Geotermální zkoumáme. Takže postupně ty hadry tam budou přenášet, ještě tady místo nějaký je, tak snad to bude dobrý. Já můžu teda zadat ještě těžbu tady tohodle z toho. Ve skladišti nám hněje tady tohle, to je paráda. Děkuju. Tak, tady je problém, že já bych se chtěl rozšířit sem, jenže tady je úrodná půda a úrodná půda je pro mě teďka tady v tomhle prostředí velmi cenná, vzhledem k tomu, jak krátké jsou tady ty období tepla a kdy se tady dá něco pěstovat. Takže zuřící krysa. Kristýna bude zabít zuřící krysu nožem? Jo, zkusíme to. To není dobrý nápad. Acer ten nebojuje vůbec. Potřebuji někoho s krochnou. Janíčka má krochnu, myslím, že. To tam přenes. Dobrý, pojď sem, pojď, zabiješ. Zabiješ krysu. Z brokovnicí na krysu, to je přece jasný. A venku je nějaký blizzard, tyjo. Sněhová vánice dokonce, ok. Takže jo. Dobrá, tady nám... Minus 27 stupňů, doprčic, já si musím zkontrolovat, jestli všichni mají opravdu teplý oblečení. Krytá za těma šutrama. Au, to není dobrý nápad. Trošku to schytala, no. Prčic. Tak jo, uši bude ošetřovat. Tady něco kácíme, zbraně nějaký tu jsou. Všechno ještě nepřenesli, ale to nevadí. Tahle mizerná brokovnice mi nevadí, tohle mi nevadí, to je v pořádku. Myslím, že jsme měli nějakou dobrou brokovnici tady. Ano, to je dobrá brokovnice. Jak jsme na tom s brokovnicima vůbec? Michala má dobrou a Janíčka má... běžnou. A ještě máme jednu, myslím, že Ičko? Ne. Tanaka. Ne. LG. Ano. Dobrá, ok. Tak jednu musíme vyměnit, ale Janíčka teďka je na ošetřovně, tak už jde ošetřovat. Dobrá. Tady dostavujeme tohle. Tady, je ti tady zima v 15 stupních, nebo zaklíděná uvnitř? Jednu sochu myslím, že máme novou, ne? Tady. Terorizující socha ze žuly. Běžná. Wow. Hezké. Namontovat. To můžeme dát sem do naší
do naší místnosti, ne? Skvěle. Jo, a tohle, co to je mramor, co? Já nemám mramor. Tady mám nějaký mramor. Udělejte mi jeden mramor. Já jsem zastavil ty pískovce, protože jsme byli zraněný, aby mi to nedělali. Jeden mramorový blok mi udělejte, abych tady mohl dělat tu podlahu. A židle asi nějaké tady pro... pro další stůl. Touží po působivější ložíci, no já vím. Neboj, ono na to přijde. Uděláme další sochy, malé sochy ze žuly. Zakázat vše kamenné bloky, žulové, ano. Tak další takhle dvě sochy, postupně budeme dělat tohle sto. No já můžu postavit asi tavící pec, že jo, taky. Ještě a něco tavit, ale to je... Já potřebuji obchodní karavanu, která bude obchodovat s tím, co, protože zatím jsem měl asi dvě nebo tři a ani jedna neobchodovala s tím, co já mám tady na prodej. Tak to bylo, to je velmi na prd. A mě se to nechce ničit, protože já budu potřebovat peníze, protože my jsme transhumanisti, tak budeme potřebovat peníze na nákup různých vylepšení orgánů, ne? Všechno se dá vyrobit. Spousta věcí se dá vyrobit, vyzkoumat a pak vyrobit, ale spousta taky ne. Takže je potřeba taky zařídit. Jako jinak máme docela teplo v kolonii. Jinak máme v kolonii docela teplo. To je dobrý. Co mi líbí. To je fajn. Asi musíme udělat nový ten. Ještě dáme solár jeden. Kvůli té energii, protože ty baterky se nenabijou naplno už. To je docela problém. Tady máme tu excelentní židli, kterou jsme někde sebrali a já nevím kde. Tak, venku ano, venku to hníje všechno. Hele, já přemontuju tady tu židli třeba sem. A tuhle z tu židli namontuju k nám. Tak sklad je totálně plnej, ano, totálně plnej. Jak jsme na tom s výbavou? My máme kožich z lidské kůže, jenže ten je pouze do minus 19, což je problém. Pak máme z obyčejné, to je do minus 21, to je taky docela problém, když je minus 30. 47 je kožich z obyčejné kůže. Proč? Tady ten kožich z obyčejné kůže vydrží do minus 21 a tenhle do minus 47, protože je dobrá kvalita, jo. Ne mizerná, ale dobrá, ok. A tady je dobrá kožich z obyčejné kůže, ale jenom do minus 26. A to bude možná tím, že má jenom kmenový oblečení ještě pod sebou. Běžná kvalita do minus 25, ok. Kdo má roztrhaný oblečení? Můžeme šít něco. Výbava, kmenové oblečení, určitě roztrhaný, ne? Ano. Košile a... Já to nemám kam dávat, ale... Tohle co všechno, to je od mrtvol. No a případně udělat druhý sklad, tyjo, ale kde? Udělat druhý sklad jenom na tyhle ty hadry. Hele, neolitická karavana. Oh yes, prosím. Prosím, kupujte naše hnusný starý blbý věci. Udělat vyloženě jenom sklad na tyhle ty... To by šlo. Ale kde? Ale kde? Tak, kde je ta karavana? Tady. Kdože je náš nejlepší vyjednavač? Myslím, že Michala, že jo? Ano, má 13. socializaci. Takže, to je jasno. Holy shit. Postavte mi ještě ten další solár. Tady. Michala, co dělá? Hází podkovy na kolík. Tak pojď ty kolíku. Až to doházíš, pojď obchodovat. Ježíš, doufám, že to berou. Zatím tyhle ty karavany nic nebrali. Bohužel.
Bohužel nic z toho, co máme my, oni nechtěli nikdy. A vypadá to ale, že chtějí. Yes, please, ano. Ano, kromě teda látek, ale dobře, to mě nevadí, ale chtějí starý hadry, starý zbraně. Wow, skvěle, jsme zachráněni. Sklad se vyprázdní. Takže, myslím, že všechno nám dopryč. Běžný gladius ocele, kopí běžný, možná si nechám, nůž z plasto ocele. Ten prodáme běžný. Všechno tohle co prodáme. Tak. Vločku. Možná prodáme vločku. Necháme si ambrózy. Vločka, co dělá vločka? Vločkovitý prepará bílé barvy, přeří vločky, přeří kouřit, navozování krátkého osidlé, africké stavy, školy se dá levně vyrobit. A je vyžili také mimořádně návyková vločka známá tím, že dokázala zničit životy komunity i celé společnosti. OK. Přemýšlím, jestli to je dobrá věc, jako máme narkomanku, že jo, tak jestli to nechat, jestli to není tak hrozný. Měkký zácný plot ambrozie má skvělou chuť a vytváří jemnou chemickou opilost, která zvyšuje náladu, když však příliš často zvám už mírnou závislost. Ok, necháme si ambrozy, to bude možná stačit. Vločku prodáme. No a teď pojďme na zbraně tady. Mizerná pistole, mizerná běžná, běžný luk, tohle, takže tohle to všechno prodat. Co je tohle? To reflexní dobrý luk. Hele, to si možná necháme. Pistole dobrá. Tak. Běžný samopál, běžná puška, běžná brkovnice. Dobrá brkovnice, co si necháme. Běžnou pušku asi prodáme. Třištivé granáty si necháme. A teďka tady tyhle ty hadry. Kožich z látky dobrá, to nechá. Tady se nepíše. Tady se nepíše, jestli to je z mrtvoly nebo ne, že jo? Tady se nepíše, jestli to je z mrtvoly. Nepiškej, kožík z látky je jejich, to oni mají. To oni mají, ok, chyba. Kožík z látky. Košile z látky, ok, to já jsem vyrobil. Dobrá, tohle to prodat. Co je tohle z toho? Kožík z můvolí vlny. Kožík z lidské kůže. Za 262? What? To je tak drahý? Hej, my budeme bohatý, jestli to je takhle drahý. Kápě z lidské kůže? Děláš si srandu, to je ta excelentní kápě z lidské kůže. To jsou takhle drahý ty věci. Kanibalem se vyplatí, to je, v tom jsou prachy těžký. Ale já nevím, tady tam uvolí ten kožich. Ten... Podle mě je z mrtvoly, ne? Máme lidskou kůži. Lidská kůže, to nechtějí. Ale výrobky z ní ano, ok. Přijmout. Vztahy se změnily ze 4 na 5. Jo, máme 5 plus. Ok, s těma si musíme udržovat dobrý vztahy. To je jediná frakce, se kterou můžu obchodovat. A to ještě ne všechno, co chci. Takže co to bylo tohle 100? Ne. Oni nechtějí z mrtvoly věci. Ono se to tam ani v tom obchodu nezobrazilo. Tak pozor. Tak to jo. Jak to, že se to tam nezobrazilo ani? To tady ani není, ty věci. Zajímavé, zajímavé. Něco jim darujeme. Darujeme jim hmyzí želé. Co? Jo, my to, oni to stejně nejí, ty naši. Nabídnou do dary. Tak.
A dobrá, tím pádem jsme tak nějak to, ale teda ty věci po mrtvolách, to se tady furt hromadí, tudíž a tahle jediná frakce, která s tím obchoduje, to nechce, takže povolit znečištěné, to zakážeme znečištěné zde a oni to přinesou sem? Tím teda, že tady to musíme asi zvětšit ještě. Dobrá. Takže takhle to máme postaveno. Pojďme dělat podlahy dál. Pojďme dělat pískovec dál. Já ho tady ale nemám, to je taky problém. Takže ho budeme muset někde vytěžit asi, nanosit, tady třeba můžeme těžit. Proč ne? Tohle, klidně takhle celý. Tak, ve skladišti se to rozpadá, hele, socha běžná, výborně. Dáme to Kristýně do pokoje, tu sochu. Tak. Ty se nám rozpadají. Jo, a tu židli tam namontujeme, tu už určitě přemontovali. Excelentní židle, bude lepší. Ocel máme nějakou, komponenty máme, to je dobré. Tady by to chtělo udělat taky nějakou podlahu, ale nevím co, jestli klasický dřevo tady uděláme. Tady jsou rituály, tady by to chtělo něco hezkýho, ale rituály, ono se to přesune sem, takže tady možná necháme obyčejný dřevo asi. Zatím, co? Já si myslím, ne, já nemám dřevo. 385, ok, nějaký máme. Ale bylo by dobrý mít ještě víc. Pojďme natěžit něco málo. Takhle. A pojďme začít dělat podlahu. Ne, doplňky, podlahy, dřevěná. Tohle to rozeberte. Tohle ty velký kusance, děkuju. A jsem zvědavý, kdy to začnou přenášet ty znečištěné věci. Tak. Tady by to mělo být povolené. Jo, počkej, ale tady je povolená jenom takhle kvalita. Jo. Jo. Tak počkej, tak to uděláme, ne, ty kráso, to já nenakombinuju takhle. Já chci, aby se nosili znečištěné, to znamená pomrtvole, jakoukoliv kvalitu, ale neznečištěné, to znamená i to, co jako je v pohodě, co není po mrtvole, mizerný kvality. To znamená, já budu muset asi udělat nový sklad možná, že tady necháme jenom takhle to mizerný a pak uděláme nový sklad, kde povolím jenom, kde zakážu čisté a povolím jenom znečištěné. Ano, to by teoreticky asi šlo. Tady uděláme nový sklad, to skopírujeme. Kopírovat zóny, skladiště, uděláme třeba takhle, tak vložit, ale čisté zakážeme, tohle dáme, já nevím, třeba takhle excelentní nebo dobrá, tak a čisté zakážeme, znečištěné povolíme a tím by to mělo být dobrý, teoreticky. Nevím. Tak, karavana odchází, my máme 1900 peněz, ano, a teď započneme, to mi rozeberte ten stůl a dáme na elektřinu stůl. No, nevím, s elektřinou je to špatný. Možná když doskoumáme někdy tu geotermálku, tak to bude lepší. My máme, kde je výzkum? Kristýna dělala sochy, ale. Co dělá dál Kristýna?
Kristýna by neměla dělat nic, jenom zkoumat. Tak uvidíme. Sochy jsou sochy ještě dělá, jak cokoliv zbývá. 24, ok, dobrá, tak dodělej sochu. To bude rychlý. Ty máš sochu v tom, jak si ti to tam líbí. Mírně působivá ložnice, dobré, líbí se jí to, ok, krásný. Velmi působivá jídelna, mírně působivá ložnice, luxusní pohodlí. Mírně působivé, slušné, podprůměrné, slušné, podprůměrné, slušné. Mám se muset zaměřit ještě na to zlepšit jim ty pokoje. Podprůměrné, podprůměrné, slušné. To je ta kvalita toho nábytku, taky to dělá. Budeme se to rozebrat, postavit znovu a tak dále. Ale až bude chvilku čas na tyhle věci. Ano, už mi to tam nosí. Už mi to tam nosí. On tam přináší mrtvoly, ale já tam nechci mrtvoly. Počkej. Mrtvoly tady nepřinášejí vůbec. Oh no! Co se děje? Uši LG se rvaly. Děláš si srandu tady zmasakrovat jediného našeho lékaře? Pořádnýho? Co se stalo? Uši urazila osobu jménem LG tím, že se negativně vyjádřila k její rodině, konkrétně k matce, u které hodnotila její prarodiče. Boha, cože? Takže Uši urazila rodinu LGho, konkrétně matku, konkrétně její prarodiče. Ježišmarja. Začala rvačku. Počkej, a kde je na zemi? Uši je na zemi, okej. Okay. LG, prosím tě, zachraň Uši. Uši má mizerný revolver? Ježiš, to musíme vylepšit. Tak jo. Minus 100. Cheese. Wow. Tady musíme zachránit možná to sdružení Taus, nevím, jak bude zachránit třeba vztah. To by bylo dobrý. By bylo dobrý, kdyby šlo. Tanaka ho musí vyléčit, ale... Ano, už ošetřuje výborně, okamžitě to funguje. Jak je na tom? Ale jo, dobrý, pokousanej trošku. No, tak LG ho zboxoval. Nohy mu zboxoval z nějak, jako nevím, LG je možná menšího růstu. Jak je Uši vysoký asi, tak LG je menší, takže dosáhl pěstma jenom na nohy. Protože tady pravá stehení, levá stehení kost, pravá noha, levá noha, pěstí. Že jo? To jasně, ruce tak boxovali. No a hlavou mu je potrup, takže na trupu ho kousal už. Tam ho pokousal, no. Ještě si teda vyšplhal, asi vylezl kus na strom nějaký nebo na kámen a pokousal ho na krku. Nebo dal mu pěst do krku, pěstí do krku. No. Ale je teda vidět, že LG je trošku menšího zrůstu, takže... To, a co se stalo LG mu? LG mu se nic nestalo. Okej. Okay. On je jako, jak je malej, tak... Uši se nestačil zohnout. Nestačil se ohnout a... Dobrá, další socha. Mizerné kvality. To se mi nelíbí. Rozeberte to. Ne, to můžeme prodat. Okej, to můžeme prodat. To je v pořádku. A... Kristýna zkoumá. Výborně. My potřebujeme tu geotermálku. Bytě. Střel bytě. Dobrá, tak to by takhle stačilo pro dnešek z videa. Dnes na streamu pokračujeme. Jsem zapomněl vlastně, že stream. Video stream, takže mělo být video už ve středu, ale vychází teďka tak narychlo, tak snad zhlédnete. Ono, nic extra zásadního se tu nestalo. Všechno pořád tak nějak přistarím. Každopádně já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry RimWorld. Pokud se vám líbilo, dejte prosím like, napište třeba komentář a já se budu těšit zase někdy příště. Tak čau.